Zdarec, dneska si uděláme pečený bůček trochu netradičním způsobem, a to tak, že ho budeme předsmažovat. Na pečený bůček budeme potřebovat logicky nějaký bůček, já mám takový trošku nižší, ale to nám nevadí. Mám tady decku oleja, v které budeme rozmíchávat koření, uděláme si takovou marinádu. Koření se skládá z dvou užiček čajových nebo kávových mleté papriky sladké, dvou užiček trceného kmínu, jedna užička mletého černého pepřu, jedna užička mletého koriandru a půl užičky chili. A 7 cibulí, sůl, pepř, samozřejmě teda pepř mám tady, ale sůl použiju z mlýnku. Začnu tím, že si ten bůček, když je potřeba, začistím si ho, pokud tady bude nějaký cecík, vyřežu si ho, kdyby nějaké tetování, taky ho vyřežu. A nakraju si ho na obal ještě, na plátky. Plátky budu krájet, já nevím, centimetr a půl tlusté. A skládáme na talířek. A takovéto plátky si nakraju všechny ty boky. Tak, mám tady takovouto hromadu bůčku nakrájeného, je aj z kožů, jo. Kdo tu kožu nemá rád, tak si to prostě před tím krájením ten bůček z té kože vysleče. Já ho tam rád mám, takže ho použiju. Teď si to budeme osmažit. Bude se to smažit bez koření. Nechci zaplnit zaliskaný ten olej a to koření by nám z toho stejně slezlo, pravděpodobně, nebo většinu do toho oleju. Takže budeme smažit bez koření. Já budu smažit v takovém větším kastrolu, kde mám asi tak centimetr dva olejů. Kdo chce, může smažit ve friťáku nebo na pánvičce. Já používám takovýto kastrol. Takže si ho rozehřeju, nebo respektive pod ním si zatopím, ať si nahřeje olej. Jak bude olej nahřátý, budu tam sázet ty bůčky z obou strany opeču a dám je na talířek nebo na nějaký tácek s obrůzkem, ať mě to vypije ten olej. Tak, olej je nahřátý, já si tam kleštičkama dám ty bůčky a z obou strany osmažím do zlata a dám tady na tento tácek, který mám vystralý obrůzkama. Kontrolujeme bůček, mám je potom takto, je mám zasmažené a vytáhnu si je na ten tácek s obrůzkama a osmažím tak všechny ty bůčky. Takže všechny bůčky máme takto do zlatova udělané, fakt pěkňučké, koše nám změkla. Musím vám teda ale říct, prská to jak blázen, opravdu. Metr do výšky kuchyň zapleskaná, metr na jednu stranu, metr na druhou, na zemi naprskané. Takže kdo se rozhodne dělat to na pánvičce, tak dobrou chuť, protože bude třetí za kuchyní. Proč se to předsmažoval? Je to jednoduché. Zaprvé nám to zmenší objem, ten bůček, na tu finální podobu, takže do toho pegárku, co budeme skládat potom, tak nám vleze vlastně to přesné to množství, které tam potom zůstane. Ale to není ten hlavní důvod, hlavní důvod je ta chuť. Ten bůček, když je předsmažený, tak je takový lehce do oškvárku, nebo to mám říct, a chuť je prostě jinačí a kvůli tomu to dělám, i přesto, že z toho je takový nechutný bordel. Jinak v čínské kuchyni naprosto běžná věc, jo, smažení bůčku. Takže prostě, kdo nechce úplně klasický vypečený bůček, tak toto doporučuji zkusit. Co udělám já teďkom? Já ten bůček vemu, přeskládám si ty krajně přibývavou na talířek, abych měl vlastně rovnoměrnou vrstvu, kterou budu dělat tu marinádu, kterou si teďkom smícháme. Tak to mám naskládané, to je jedna vrstva, zbytek dám potom. Teď si to odsunu a ukážeme si tu marinádu. Teda zhruba tu decku oleja, tomu to koření, úplně všechno. Tak toho tam nasypu.
a pořádně promíchám. Nedává jsem tam česnek ani čerstvě sušený, kdo chce si ho přidá, ale určitě na dosmažení, tam by nám zhořkl. A v tom pečení já ho taky úplně teď nepotřebuju. U normálního bučku dávám samozřejmě sůl, kmín, česnek, cibule. Tady ne, tady ho prostě nedávám. Když už bych něco potřeboval ozvláštnit, dám tam mletý zázvor, ale kdo chce, samozřejmě česnek si dá. Tak mám to takto rozmíchané. Ještě to není furt je bez soli, jo? A jdu natírat. Musím to do ruky. Takto to natřu. Všechny ty bůčky ponatírám a z obou stran, jo? Teď to všechno pootáčám. Všechny otočím a natřu z druhé strany. A tak si udělám všechny ty bůčky. Mám tady ty bůčky všechny namarinované a marinované v takové větší mise. Teď nezbývá nic jiného, než to osolit. A osolit pořádně, ano. To masné, slané. Bůčky máme osolené. A teď je pořádně promíchat, ale pořádně, opravdu pořádně. Víra jsou všude, ani se nerozpadnou, protože půdečky jsou takové gumové, drží útvar, jsou teď smažené. Všecko pořádně promíchám. Vidíte, oni krásně drží ty bučky, jo. Tak, to nám stačí. V této fázi si vezmu takový to begár mám, tam si ho bokem. Už mám zaplou trubu na 180 stupňů a nakraju si cibulu. Krutný bůček. Klasicky na půl kolečka. Jo, takové půl kolečka. Tak si nakraju všechny cibule, jo, těch 7 cibulí, co mám tady. Tak, cibulu mám nakrajenou na půl kolečka, všechny 7. Teď si okrát rozbiju na ty jednotlivé dílky, kde byla moc pobučí. Naskáme tam ten bouček. Ten bouček kusil hodně sádla už do toho oleje, jo. Já jsem tam měl asi 2 cm oleje v ten kastrolku. A potom tam byly už 4, jo, takže on to hodně zábavy pustilo. Cibulka nám ještě spadne. Teď mám tady 2 deci vody. Dal jsem tam 2 deci vody teďkom a jdem skládat bůček. Pěkně natěsno kožu navrch vedle sebe. Pořádně pěkně ho tam naskládat, ať se nám tam vleze co nejvíc, ať máme moc pegárů. Takový to je krásně nakořeněný. Hezkou barvu má, tak pěkně se tam naskládáme ty bučky, jo? Takže, takto jsem tam nacpal, vůbec se nic neděje, že to je to hodně natěsno nacpané a ty, co mě zbyly, dá se navrch, nebudu vytahovat další pegárek, protože ten buček je předsmažený. Takže teď se nám jenom vypotí, zapeče, máme ho hotový, udělá se nám cibulka pod ním a je to. Takže mám tam 7 cibulí na spodu, naskládaný bůček předsmažený, podle té 2 deci studené vody, dám to do trůby na nějakých 180 stupňů a půl hodinky až hodinku, podle toho, jak se mi bude zdát barva, tak to vytáhnu bez pokličky. Bude to dané ve spodní třetině trůby, jenom horní ohřev bez vzduchu. Tak, bůček jsem vytáhl. Je opravdu velice dobrý, zkoušel jsem jeden kousek, tak to nám to stačí. Je upečený, pod ním je rozpečená cibulka. Dá se to jíst s čím chcete, s chlebem, s hořčicou, s křenem, s kašou, s bramborama novýma, třeba s máslem, s čímkoliv opravdu. Tak si to vyzkoušejte, je to opravdu jiné než normální pečený buček na kmíně. A já přeju dobrou chuť.